cyklus kůrovce začíná prvními teplými dny na jaře, kdy se začne ohřívat půda, ve který kůrovec přezimuje a přes nějaký zralostní žír začne vrtat do stromů, který jsou pro ně atraktivní, to znamená v první řadě nasluněné stěny, které jsou nahřátý. A ve chvíli, kdy se právě po nějakém oteplení na jaře začne kůrovec rojit, chodíme po porostech, vyhledáváme konkrétní stromy, konkrétní porosty, na kterých je vidět, že do nich po čerstvém rojení nalítlo. Napadené porosty se začínají barvit jehlice, strom ztrácí barvu, dřívne jehličí, je vidět, že je takový posmutnělý. Tady jeden závrt vedle druhého, ty závrty, do kterých sameček nalítne a vytváří snubní komůrku, tak začnou smolit. Od jednoho samečka dvě až tři samičky tváří vlastní požerek, při kterém klade vajíčka. Po vylihnutí vajíček dochází k přerušení líka, ten strom začíná usychat, protože to, že je navrtaný takhle dole, tak to znamená, že vršek stromů už je celý plný. Takovýhle stromy musíme najít za čerstva, než se dokončí celý vývoj a ten brouk by z takových stromů vylít.